Ahoj, jmenuji se Karolína Daňková, je mi 17 let a dělám jiu-jitsu a brazilské jiu-jitsu v oddíle Tiger Jiu-Jitsu Kralupy nad Vltavou. Takže já jsem se závodu začala účastnit teprve nedávno, právě minulý rok, takže jich zatím tolik není, ale účastnila jsem se 3 závodů. Ve 2 jsem vybojovala první místo a v 1 místo druhé. Když mám formu, tak mi to aspoň doufám docela jde. A myslím, že když mám formu, tak jsem určitě mnohem příjemnější na tréninku, než když ji nemám, protože u mě to hodně ovlivňuje náladu a určitě se to také mnohem více užiju a jsem milejší na všechny okolo mě. Když ta forma není, tak jsem na všechny zlá a většinou se mnou všichni neradi cvičejí, protože to občas třeba přeháním a občas mi ujede i nějaký úder, který není úplně správný a pak to toho člověka trochu bolí. Takže určitě je to pro mě účast na tréninzích před těmi závody, protože to je hodně důležité na to, aby se do té formy dostala, projet si znova ty techniky, které budu potřebovat, tak určitě dostatek spánku a hlavně správní lidé, kteří se mnou na ty závody jezdí, protože mám třeba jednoho úžasného kamaráda, který mě tam vždycky podporuje, David Hunče, a který má vždycky úplně perfektní rady a průpovídky, takže se vždycky do té formy dostanu. Takže já si myslím, že obě dvě ty věci jsou důležité, ale možná, že větší roli hraje ta psychika, protože když mám špatnou náladu, tak mi nepomůžou většinou ani ty tréninky a prostě se musím cítit dobře, abych mohla podat nějaký dobrý výkon. Myslím, že žádné zvyky vyloženě nemám, ale často mi právě pomůže rozhovor s těmi lidmi, kteří jsou tam se mnou, třeba trenéři a tak, a ty mi tu náladu zvednou sami od sebe. Já si myslím, že speciálně v tomto sportu asi jo, protože občas se stává, že vy můžete vyhrát s pomocí něčeho, co třeba ten rozhodčí nevidí a není to úplně správné v tom sportu a právě potom byste sami měli vědět, jestli jste teda vyhráli pomocí fair play nebo právě podle nějakého menšího podvodu, kterého si nikdo nevšiml.